Další technická, pan Urbánek. Vrátili jsme se po delší době na letokrátce zahrada a pokud by tady byly stanovena místa pro kamery, já si nepřeji, aby jsme byli tady v křížové palbě kamer, takže bych poprosil pana Kose, aby zaujal své vyražené místo tady po naší pravici. Takže prosím s tou kamerou na místo, kam patří. No. Prosím. Další technickou poznámku má doktor Vítek.